Šauky mělky na zelenou lidi, zdraví vás i na dead. A vítám vás opět u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 43. Jak se mi pořád rozvazovala bota. Je tady pondělí, takže na ten začátek týdne se hodí taky nějaká věc, která by vás osvěžila. A nejedná se snad o nějaký dobrý pomerančový džus, ale něco, z čeho se vám brání, se teda uvolněho názně. Celý se to stalo minulý pátek. Nemusím říkat datum, stačí, když kouknete, v jaký den jsem publikoval toto video a odečtete si 3 dny, protože to bylo pondělí. Takže vám pak vyjde, kolikátýho bylo, jednoduše. Ale to je, říkám, neposledná věc. A my holky jsme prostě místo těláku měli vlastně, řekněme, takový pochodák, vycházku. No a já jsem si sice chytře, no v úvozovkách, to zjistíte za chvíli proč, vzala jiný boty, protože jsem viděl, že by se mi ty červený rozvazovaly. Ale co čert nechtěl, vzal to úplně v opačný konec. Prešárko, zavaž si ty boty. Pre, já je mám zavázaný, pre, ale nevím je chvíle, když se to může změnit, když se to může rozvázat. Tak teda se tím jdu. Pak se mi teda rozvázala bota. Tak jsem si teda zavázala, popobila jsem chvíli dobrý. Pak se mi teda za chvíli zase rozvázala. A já, no. Tak jsem teda zase šla dál. A já už fakt nevěděla co. Utahovala jsem, co to šlo. No a ještě je ta kančka pitomá, že prostě tu kůži, kterou je vlastně potažená, není, je tam jenom ten provázek právě. Už jsou ty boty krapet jetější. Tak teda nějakou dobu zase nic, já pořád šmajdám, protože kontroluju botu. A pak se mi zase a už po třetí rozvázala. Protože jako zavaž si ty boty pořádně, protože tak si to zavaž na dvakrát. Protože no, tak si to třeba obvážu kolem nohy. Už jsem začínala normálně být krapet našpaná. A ne z těch keců okolo, ještě zvoní mobil. No, není můj, já si nemůžu nic dělat. Malý moment! Nelze stříhat. Pak se na to mrknu, nebudu to řešit teďko. Taková vtipná vložka, no. A tak už mě to prostě šlo. Tak teda jdu zase. A pak zase, po čtvrtý si ta bota rozvázala. A já tak už dos. Barometr byl si právě přetekl. A to nebylo prostě možný, prostě. Jak to, že se bota může 4krát, teď zase někdo zvoní, je to vážně možný. Jak se bota může 4krát rozvázat během chvíle. No tak jsem si to teda zastrčila do boty a bylo vyřešeno. A stejně celou dobu jsem šmajdala, protože jsem se koukala, jestli dělám rozvázenou. A taky už na to přišli jak si dotazy, proč chodím tak, jak chodím. No přesně koukám na botu, aby jsem zase nerozvázala. Protože říkám, pořád mě to strašilo, pořád jsem neměla klid, i když už to bylo delší dobu, tak pořád jsem si myslela, že se mi rozvázala. Říkám 4krát, to prostě není možné, říkám, kdyby se to viděl, já prostě každou chvíli, že si neumím zavázat botu. Já chci zavázat, umím, to ta bota, nevím, co si vzpomněla. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.